Dobré ráno všem přeji. Jsme Rádio FM Lomos a nějak nám to tady zlobí. Máme tady techniku. Hrajeme na přání. Jsme zvláštní rádio, jsme video rádio. Můžete se k nám zavolat do éteru a můžete se k nám připojit. Číslo znáte, je jednoduché. 728. Takže, máme tu prvního volajícího a nebo si dáme soutěžní otázku. Haló, já jsem Eteru. Haló, slyšíte mě? Ano, slyšíme se, můžete mluvit. Dovolil se k nám pan Petr Jebal a chtěl by nechat zahrát písničku. Pane Petře Jebale, povídejte. Haló, já bych se chtěl zahrát Pavlu Kokešovi do Nalaha zase. Chtěl bych tě pozdravit a chtěl bych jít zahrát Kelly Family, jestli bych zašla. No tak Kelly Family, myslím, že už, no, je to vaše přání, bohužel. Budeme hrát Pavlu Kokešovi, do Nalaha zase od Petra Jebala, který děkuje za víkend. A pane Petře, chcete ještě něco říct? Sometimes I wish I never ate.